No tak chyběl tomu gól dneska, to je asi tak jediný, co tomu chybělo, protože myslím, že tam všechno bylo a hráli jsme na jednu bránu a bohužel jsme toho góla tam nedotlačili. No a jak říkáte, lítalo to milimetry, centimetry a měli jsme tam šance samozřejmě, mohli jsme je proměnit, bohužel jsme je neproměnili a když nedáme gól, tak nemůžeme samozřejmě vyhrát. No. No tak samozřejmě my jsme chtěli přidat ještě a vytvořit si ty šance a být trpěliví, což si myslím, že jsme docela byli, ale bohužel prostě dneska nám to tam nespadlo. A to tak někdy je, že prostě nedáte gól do 10 ani do 9 a někdy ani do 7, takže prostě dneska tomu chyběl jenom ten gól. No. Musíme si ukázat, proč jsme ten gól nedali a příště už ten gól dát. Protože musíme mít hlavy nahoře a pracovat dál, protože dneska to bylo o tom, že jsme neproměnili šance a o nějaký kreativitě, aby jsme něco dohráli a vzít z toho to, že tu sílu máme doma a pracovat dál. Co vy jste z toho naštvaný nebo takový smutný? Takový zklamání, protože, jak říkám, no, v prvním polčase jsme si vytvořili spoustu situací, nějaký tři gólový, který jsme mohli zužitkovat, nezužitkovali a v druhém poločase nám chyběla jako asi, myslím si, větší kreativita do té 16, takže je to velká škoda. Tam už se trošičku v té druhé půlce třeba vkrádala, trošku ta přeječně. Myslím si, že ne, že jsem se neuchýlil žádným nákupům s Besilem, protože Ústí ušlapalo vodu a snažili jsme se to dostat do strany a centrem a nebo nějakým prostrčením, ale ten prostor byl hrozně zhuštěný, v té 16 byli prakticky všichni, takže to bylo složitý poměrně. Už v prvním poločase mám dojem, že neměli žádnou situaci, kort pak v 10, tak už se zatáhnou a brání zuby nechty. No, takže. Člověk se na to koukne po boku, kolikátá je minuta, ale nesvazuje, nesmí ho to svazovat, no, musí pořád pracovat dál, jít do toho s tím, že tu branku střelíme a dělat všechno pro to. No. No, je potřeba i ty centry, aby byly ostřejší do té 16, aby ty útočící hráči to měli, nebo naši hráči to měli snažší, protože pro obránce je to jednodušší, když ten centr není utažený, takže. Ale i taková větší dravost, no, prostě se tam dostat a dohrát to, propálit něco. No. Samozřejmě ztráta to je, protože domácí zápasy chceme zvládat a myslím si, že zatím jdeme. Bohužel dneska se to nepovedlo. Čeká nás ještě 9 utkání, který věřím, že zvládneme ve stejně dobré kvalitě a tempu a body sbírat budeme. A já věřím, že ten cíl, který se vytyčuje před sezónou, že se k němu dostaneme. Myslím si, že jsme na tom poctivě, velice poctivě pracovali. Trenér u nás vštípil to, co chce hrát a myslím si, že to je vidět a je to jeho rukopis a myslím si, že to nese ovoce. A já, jak říkám, věřím, že těch 9 zápasů zvládneme a bodů je ve hře ještě spousta.